Vážení přátelé, vítám vás na našem kurzu základu psychologie, konkrétně tedy na přednášce o náboženské psychoterapii. Jmenuji se Martin Janda a jsem psychologem a terapeutem. A toto je náš vzdělávací avatar. Pojďme se společně ponořit do tajů psychologie. Náboženská psychoterapie je specifická forma psychoterapie, která integruje náboženské a duchovní prvky do procesu léčby duševních obtíží a potíží. Tato terapeutická metoda je založena na přesvědčení, že náboženské a duchovní dimenze mohou hrát klíčovou roli při hledání smyslu, nalézání síly a dosahování celkového duševního blaha. Dle výzkumů bylo zjištěno, že úzkost ze špatných myšlenek se nejvíce projevuje u osob bez víry. Každá náboženská komunita lidi sdružuje a dává jim nové možnosti, jak správně a klidně mají žít. Na rozdíl od ostatních lidí, kteří žijí v chaosu určité doby, tak náboženské organizace či komunity slaví své úspěchy v psychickém vyrovnání svých věřících. V rámci náboženské psychoterapie může terapeut využívat náboženské texty, rituály, modlitby a duchovní cvičení k podpoře pacienta v jeho osobním rozvoji a hledání vnitřního smyslu. Tato terapeutická metoda může být prováděna v rámci různých náboženských tradic, jako jsou křesťanství, islám, judaismus, hinduismus nebo buddhismus, a vždy respektuje individuální náboženské přesvědčení klienta. Náboženská psychoterapie může být užitečná pro ty, kteří hledají spojení mezi svou náboženskou vírou a psychickým zdravím. Zbytek přednášky a mnoho jiného si můžete doposlechnout skrze naší vzdělávací platformu Institute of Education.